Takže čau lidi, tohle je náš nový server bez hamači, ale ačkoliv teď ještě přesně nevím IP adresu, ale myslíme si, že je 10.0.0.4 a když vám to nepůjde, tak za to dejte 2.25565. Jo, a ještě vás chci upozornit, že na tomto serveru se nebanuje. Ale pokud nás opravdu naštvete, což je hodně těžký, jo, to asi nedokážete, tak možná tak na tento server už se nedostanete. Možná vám dáme i vajíčka, ale jestli tady budete spawnovat nějaký creepery, tak už se na tento server nedostanete, protože vás zabavíme. Bohužel a jenom asi tak na den, dokud to neopravíme. A možná na 10 minut. No to je jedno. A taky se přihlašte. Co nejrychleji. Ale creeper hlavně můžete se ho použít na těžení, jo. U toho dia, jestli tam teda ještě bude, jestli nezdrhne. A to je tady ještě víc. To jsme našli jedním TNT. Takže se přihlašte a uvidíte. Jo. Počkejte chvilku, jenom pauza. A ten náš server teda bude asi tak dostupný od konce prázdnin. A ještě tady máme labirint, tam máte potom truhlu s věcma a musíte ji najít. Kubo, hlavně jim to neukaz. Jo, jim ukáž jenom ty chodbičky, ale ne, jenom se jako normálně koukni. No a jdi nahoru. No prostě vidíte chodbičky, no normálně labirint. Čekejte. Takový plugin, víte, s kompasem. Klidně vám na to i dáme kompas, aby se mohli takhle rychle přemísťovat. No a ještě potom teda vám ukážem portály, dík portálům. Jdeme k portálu. Ne, do endu nechoď, bude se to sekat. Ani do nedru. S videem se nám to zasek. Řekni minutku. Minutku? Takže tady máme ty portály, no. A jdi pryč. Normálně. Jo, ještě ty nechápaví, když tak, co se nezapamatoval tu IP adresu, tak je teď 10.0.0.4 a když vám to nepůjde, tak dejte 2.25565. Tak čus lidi. Ještě budeme natáčet další videa, tak čau!